Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Řepka. Tomáš Řepka, náš častý host. Ano. Tak ano, Tomáši, ano. Co? Já ještě, pardon, prosím. Já bych vám s dovolením tady... Jo, děkuju moc krát, to je vaše ještě... poslední knížka. Taková... Deník ze dna. Deník ze dna, ano. A tady takovýhle... To máte takovýhle triko ode mě. Co to je? To je můj rejs. Jo, Spartan moje, se nevzdává, jo. Moje zastávky. Jo. Fotbalový a... Dobře, no tak děkuju moc krát. No. Děkuju. Vám, že vám bude slušet. Tak Tomáši, jak to s váma vypadá? Tak já myslím, že teďka už je klid. Vypadáte výborně. Děkuju. Jsem ani nečekal, že budete vypadat tak zrekreovaně. Se vrátil. Z lázní, no. Z lázní. A vypadáte výborně. Vy jste také dobře ještě nevypadal, člověče. No, evidentně mi to pomohlo. Že jo? A jak se cítíte? Já se cítím teďka fantasticky. Jo. Takhle, jak se dlouho venku? 6. ledna, tak to bude půl roku. Půl roku. No, tak to už je taková dobrá. Vy jste v nějakém takovém, musíte být hodnej teďko, ne? Teďka musím být hodnej. Takhle, vy byste měl být hodnej pořád. To samozřejmě, ale... To jsme tady probírali minule, jako a pak se nám to vymklo z ruku. Trošku se to zvrklo. Ale tady... Tady jsme si to všechno slíbili a já pak koukal a nevěřil. Já jsem nic nesliboval teda. Cože? Já jsem nic nesliboval. No byl jste takový naměklej, jako, že už budete dobrý. Já tomu podlech blbec a pak jsem koukal, proč se děl. Tak se to zacvaklo. No, říkal jsem, co ho vyvádí zase. Neviděl, ano. Přišli blikance, hele! Pak se to zacvaklo. Ne, a tak teďko, jako vy říkáte někde, jsem vzal, já se na to nepotřebuji někde dívat, jsem si říkal, se Tomáše zeptám sám. Ale že vám to hodně dalo, jako ten pobyt. Pomohlo mi to, ano, uvědomit si spoustu věcí, jo. Je to pravda. Bohužel musel jsem přijít na to až vězení, ale zaplať pánbůh za to. Přišel jsem na to a... Takhle, vy jste tam byl jak dlouho? Skoro 8 měsíců. 8 měsíců. Takže jste měl takový čas přemýšlet. Ano. Srovnat si ty věci všechny. Ano. Máte nějaký předsevzetí, ty tady nebudeme říkat zatím. To bych neříkal. Že nemá cenu, aby jsme to příštím díle zase vysvětlovali. To je... No. Jste tady po čtvrtý, ne? Po čtvrtý, no, pořád je s váma o čem mluvit, člověk. Pořád, že? Pořád se něco děje, no. No pořád se něco děje. A teďko, tak ale já čekám, že teď to bude lepší už. Tam, že se vyřešil, že se dohrály některé ty věci, ne? Určitě. Určitě který třeba? No, vyřešilo se spoustu věcí. Jo. Takhle, vy máte pořád hezký vztah se svojí partnerkou. Ano, ano, je tady. Jo, je tady, no tak výborný. To je základ, od toho se můžete odrazit, jo? To mi hodně pomohlo. No. Podpora rodiny a hlavně přítelkyně, ano. No, my naopak potřebujeme trošku zlepšit ten vztah s tou bývalou partnerkou. Aby jsme potřebovali malinko to sklidnit. Ne, fuňte hned zase. Ne, ale vidíte, jak reaguju úplně jinak. Jen než jsem reagoval. No začal jste jako jelen. No to jo, ale předtím už by tady jakoby byly žíly a byl bych takový jako... A už jsem takový vyvolněnej. No ne, tak úplně no, ne. Dobře, no. Na vás je to pokrok, jo. Ale tam to potřebujeme úplně sklidnit, rozumíte? Jo? Dobře. To se dá dělat tak, že si párkrát denně řeknete jméno té partnerky, budete se na její fotku a vždycky se naučíte, že to je taková věc, která vás už jaksi emocionálně nezvedne. To mě nezvedá. No, no já vím, že ne, ale byl Bengál. No. Tak aby nebyly Bengály. No. Pak tyhle ty nápady, jak byly takový, ono to někdy není dobrý mít moc nápadů. Co máte na mysli, to je? No takový ty nějaký šlamastiky s inzercema nebo co, to bych jako úplně šel od toho. Já bych to jako dal úplně bokem, ne? Vy máte syna, že jo? Mám syna, ano. No tak to je důležitý, ano. Abyste se občas... To nejdůležitější, ano. No, ale musí to být klidný, Tomáš. Tak je vždycky akce a reakce. Ne.
Ne. Akce, reakce, hele. Jakoby, a už... Ne, to ne. Ale teďka už je jenom jakoby akce, no. Ne, spíš už ani nic. Ne, ale vy už vidíte ty pohyby, no tak je vždycky akce, reakce. Ne, neděláme tak trhavě, jo, děláme už jakoby pomalinku, jako akce, reakce, no, dostat se takového vláčního. Vyklidněné. Teď jako není proč, no, už, to jste jako si vybouzili. Je to pryč. No, to auto je prodaný, už je od toho pokoj teda. Jo, to už je všechno. S tím byl taky borde. Jezdí, no. Neprodávejte auta, které nejsou vaše. Pozor. Ne, ty byly, to právě, že bylo moje, to bylo dobře, moje. Dobře, no tak ale vypadalo to nějak blbě. Vypadalo to blbě, ale to realita byla jiná. No, tak to neprodávejte. Já jsem to neprodal. No ať to někdo prodá, neví se, že jste to prodal. No tak co? Jasně, no. No a teďko jste napsal knížku, tam popisujete co? Jak to bylo? Takhle napsal, já bych jenom to uvedl na pravou míru. Samozřejmě já jsem se nikdy za autora a spisovatele nikdy nepovažoval. Ano. To snad každému jasný je. Ale... No to jste řekl dost ostře. Ne, tak jako... To vypadalo, komu to není jasný, vole? Vypadá to, že mám jakoby v sobě nějaký emoce, ne? Tak já to na vás mám rád, že máte v sobě emoce. No, ale musíte na to myslet, na ty druhý. To snad nikoho nenapadne. A už to vypadá, že hledáte toho, jako koho blika, to napadne. Protože blika, no koukal jsem. Na cíno, nemyslíš, že se smysl... Ty jo. Dobře. No. Tak o tom mluvím. Dobře, abych to teda doko... No. Takže jste se za spisovatele nikdy nepovažoval, ale... A, tak no, jste no, to s někým dělal. Ne. Zápisky jsem se dělal, poznámky do diáře, pak jsem psal dlouhý dopisy. Aha. Bylo to taky... Je to dobrá terapie, samozřejmě, bych chtěl každému doporučit. A pak na základě těchto věcí se... Jste to uskutečnila, tato věc. Že jste to sebral, všechny ty texty? Sebral. A udělal z toho... Brali se tam, ano, zebrali. Prosím vás, a ještě tady k tomu vězení, tam jste problémy neměl? Jako nějaký blikance a takový? Byly nějaký malinký tam, jako by byl, a pak jsem si sjednal nějaký ten pořádek. A samozřejmě tam startujete od nuly a... Vy jste si sjednal pořádek. No, tak... Víte co? Tam je obrovská ten mrtvej bachař, to byla nešťastná náhoda. No, tak to nevím, byl tam nějaký úplně. Ne, já se ptám. Ne, to určitě ne, ale časem si musíte vybudovat nějakou pozici, kde... Ne, no, tak to chápu. Kde odsaď podsaď, jo. Jo, no ale s tím asi nemáte problém, ne? Nemám. Jako tam u vás je problém to odsaď ani ne, ale to podsaď. To podsaď právě. A navíc jsem byl... dobře, ale pak jako nechcete vrzít. Nějak se to nechce zastavit. Jste daleko za podsaď. Přesně, ale ještě navíc to bylo umocněné v tom, že jsem byl na Borech, což je v Plzni, že jo? Což jako Sparta Plzeň tam. Jo, tam to bylo takový, jo, jako tam to trošku skřipalo. Tam jsou tyhle fotbalový, čili oni ještě měli hemzy, ne? Měli, byli takový, jako, ale pak jako pozor, jo. Pak, co Sparťánku tady a takový, jo? To bylo ze začátku, jo. No, ale pak se to nějak jako... A pak, když dostal pěstí, tak ne. To ne. To určitě ne, ale bylo to tam takový jako trošku lehtivější téma, ale pak se to poznali, zjistili, jaký jsem člověk. A... No. A vy jste tam pracoval někde? Já byl pekář, já byl v pekárně. Vy jste byl v pekárně. No. Ono si můžete vybrat, že jo, jestli budete pracovat nebo ne, ne? No, můžete, no, ale tak jako já ne, jsem chtěl pracovat, jo. Ne, ale že to je volba, že nemusí pracovat. Je to volba, je to 80% kluků se tam jenom válí takhle napryčně, ale já jsem chtěl pracovat. Vy jste teda byl v pekárně? Já byl pekář. A bylo to dobrý? Bylo to vynikající. Jo. Bavilo mě to. No a tak co kdybyste tohle zkusil, to byste nechtěl? Jo, já jsem si zále říkal, že jsem na to... Ne. Že byste dělal řepkáky, rohlíky. Řepkáky, řepíčky. Takový vzteklej rohlík. Vzteklej rohlík. Jo, musel by nějak... Že byste ho člověk, no on by ho ještě malinko vlastnul. Malinko. Ale ne, neuvažoval jsem o tom. Ne, ale tak to vás bavilo? To mě bavilo. Protože jsem vypadl z toho prostředí mezi normální civilní lidi. Jo. No a máte něco na to, když na vás padne ten vztek, jak s tím zacházet? Já se musím přiznat, to mi nebudete věřit, a nikdo z vás na mě to ještě jakoby nepřišlo. Jako vztek, jo? Ne. Takhle. Myslíte teď za to období nebo vůbec? No za to období, co za jsem to období. No. Já myslel, že mě chcete říct, že vlastně vzteklej nejste. No. To jo, ale nikdy to nebo tak negradovalo. Zjetlivej. Ne, negradovalo to do těch blikanců, jo, do těch úplně extrémů. Teďko ne, po tom, co jste se... Ne. No tak to je výborný. Co to umím nějak, jakoby v té hlavě. No tak to je výborný. No tak máte
výborný vztah s partnerkou. Ano. Tohle jste absolvoval jako takový sebepoznání. Ano. Co jste tam na sobě objevil? Objevil jsem, že spoustu věcí jsem jenom takhle. O spoustu věcech jsem jenom mluvil, ale realita vlastně byla žádná. Nebo vlastně jsem ten život nežil. Já ho vlastně jenom tak jakoby prožíval a žil ho tak jakoby. Jo. Že jsem prostě kázal vodu a pil jsem víno. Jo. Takže a teďka tam jsem si až šáhl na to, co to vlastně prakticky znamená pokora. Poděkovat, nic nebrat samozřejmě a tohle mě tam naučilo. No. A vy jste vyšel jak farář, člověče. A říká mi to spoustu lidí, jako. No, a spoustu lidí říká... Ale aby pak... A, pozor, pozor. A co je zajímavé, že spoustu lidí mi říkají, tyhle, kde je ten Řepka, tyhle, to je jako, že už nebude nikdy ten... Jako ten původní Řepka? No. A já říkám... Řekněte, pán Bůh s tebou. Já nevím, ono to nějak vypadá, ale samozřejmě... Ne, já vám to věřím a držím vám palce. Děkuju moc. Držte se. Děkuju. Tomáš Řepka! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanobu, tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.